Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatorů a dneska poletíme z Košic do Antalie. Dneska zase nepoletíme do Košic, ale z Košic. Mám pocit, že už jsme z Antalie do Košic letěli, pokud se nemýlím. Mám pocit z Freebird, tak teď konci to dáme naopak a dáme si pro změnu Smart Wings. I tohle je zase let podle vás, takže děkuju, že se zapojete. No a jak si můžete všimnout, tak už tu krásně bordujeme. Dneska máme nějakých 174 pasažerů, pokud se nemýlím. Tak já jsem teď dlouho, chvilku jsem teď nelítal. Asi mám pocit nějakých 6 dní, takže jsem docela vypadl ze cviku. Takže kdybych něco tady opominul nebo udělal blbě, tak to asi nebude žádná změna. Ale chápete, prostě jsem si teď dal pauzu, jako pro vás to nemusí nic znamenat, jelikož videa vychází stejně, mám jich hodně přednatočených, takže uvidíme, jak se to povede. Každopádně na letiště v Košicích zase máme Lima, Zulu, Kilo, Zulu, letiště Antalie máme krásně tady Letai, flight plan, requestnem si payload, fuel a i road, tak dáme tady krásně load, to si ještě pamatuju, jak se to dělá, jako nebo není to žádná extrémní pauza. Jenom jsem se chvilku potřeboval odpočinout. Tak runway máme dneska 01, což pojedeme asi snad přes celou dráhu, tyjo. Tak dáme tu departure arrival, departure 01. Tak sit máme KK2Y. Tak teď můžeme jít na arrival. Dneska máme ILS36C a star máme Kozl 1A. Tak a takovýhle krásně máme approach, pletíme krásně vedle letiště a tady se krásně otočíme tady na final. Dnešní počasí není moc dobrý, já to natáčím v době, kdy jsou v Česku záplavy. Každopádně tady samozřejmě nejsme v Česku, ale týká se to i Slovenska. Takže dnešní počasí nebude nic moc, ale furt lepší jak bejt v Česku. Takže QNH máme 1005, tak půjdeme tady na perf init, cosindex máme 51, reserve 1,5, cruise altitude máme 360 a cruising máme 240 stupňů 6 notů. Tak, pojďme se tady udělat performance, to ty v rychlosti. Takže 0,1, jasně váha, tady počasí, dneska máme klapky 5, select temperature máme 49, trim máme 4,8, V1 máme 143, rotate 145 a V2 149. Takže select temperature 49, klapky máme klasicky 5 a rychlosti se nám už tady dali jako v letadle, takže to tam jenom takhle namačkáme. No a to by teda mělo být asi všechno, takže ještě tady dáme tu výšku 360 a myslím si, že můžeme zapínat, nebo spíš startovat APU. Takže zapneme JAV damper, zapneme fuel pumpu, window heaty a můžeme startovat APU. Tak, APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme. Zapneme i všechny fuel pumpy, koukneme si, máme v centru, takže zapneme i centrový. Seatbelt sign zapneme a zapneme. Můžeme už zapnout klidně anti-collision lights a to je teď vše. Takže můžeme zapínat APU bleed, jelikož dneska nikam pushbackovat nebudeme, takže budeme tady na majest, ještě parking brake set by se mohl dát. No jak jsem říkal, dneska pushbackovat nikam nebudeme, takže můžeme startovat engine number 2. Tak 25% zapínáme. Ještě jsem teda zapomněl trim, tak ho tady rychle dám a můžeme startovat engine number 1. Tak 25% zapínáme.
Tak, i levý motor máme nastartovaný, takže zapínáme probe heaty, zapínáme generátory, zapínáme hydraulické pumpy, vypínáme APUčko, zapínáme, no spíš dáváme engine start na continue, zapínáme logo light, vypínáme position, wing light zapínáme, packy na auto, APU bleed vypnem, tak klapky 5, fly control full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak, autobreaky na RTO. No a my vlastně pojedeme tamhle na tu dráhu úplně nakonec, takže... Ne, počkej, ta dráha je někde tam vzadu, jo, takže... Prostě pojedeme nakonec dráhy 0-1, no, uvidíte sami. Takže zapínáme taxi light, můžeme odbrzdit a jedeme. Takže můžeme zapnout runway lights, landing lights. Asi jsem až teď měl zapnout logo lights, když jsme vyjeli na dráhu, já jsem to asi zapnul, když jsme ještě stále, nevadí, zapneme ještě TCAS. No a můžeme jet, takže 50%. Stable. Touga. Rotate. Gear up. No krásně, podívejte se na ten výhled, ty kráso, to je fakt paráda. Takže flaps one a flaps up. Takže autobreaky na off, runway lights i taxi lights, to jsem asi měl vypnout dole. Na off, engine start na off. Wohoho, podívejte se, dámy a pánové, co nás čeká, ty kráso, vypadá to nebezpečně. Ale dámy a pánové, tohleto, ty kráso, já se nestačím divit.
Proto miluju létání, i když prší, takovýhle výhledy se jen tak ze země nevidí. 10 000 stop máme, vypínáme landing lights, seatbelty samozřejmě necháme ještě zaplý. Jo, tohle jen tak nevidíte, ty krásy, to je faktická paráda, já se budu kochat furt. Jako tohle je neskutečná paráda. Jinak už jsme teda v Maďarsku, opět byla to rychlovka, teď jak vplouváme do těch mraků, ty kráso, no. Možná bude pršet. Samozřejmě se podíváme tady na volantu, takže tady jsme krásně stáli, museli jsme jet tady krásně na dráhu, tady se otočit a takto jsme krásně nad Košicem a bohužel jsme je neviděli, jelikož byly tam mraky, ale to nám přece nevadí. Takto jsme se otočili a teď konc letíme směr Turecko, Antalie. Teď jim teda, že v Košicích vůbec nepršelo, ty jo, ale dobře. No nic, a doufám, že jste si tady ten úvod užili. Já jsem se po delší době pauzy strašně moc užil. Tohle jako je faktická paráda. No a my se uvidíme před klesáním. Užijte si let a zatím. Tak jo, vítám vás tady, za chvilku máme top of descent. Takže my si tu dáme approach plan, máme dneska full klapky, 140 knotů finální rychlost, 2 kurz, no a dáme si tu krásně 10 000 stop a zapneme seatbelt signs. Tak jo, už jsme teda v Turecku, krásně tady máme hory, paráda, paráda. No a my momentálně sklesáváme a začínáme s approachem, teda s descendem. Let teď ke konci jsme teda měli malinký turbulence, docela byly velký turbulence, každopádně ta rychlost, cože? Jako dneska jsme fakt letěli rychle, možná, že budeme mít perfektní čas do letu, ještě nevím, kolik máme letět, každopádně na to se podíváme, až doletíme. Každopádně v Turecku v Antalii máme 30 stupňů a krásně bez mraku, takže tohle se s Českem a Slovenskem nedá vůbec srovnávat. Momentálně je v Česku nějakých 8-7 stupňů, což je fakt málo. No ale já to nebudu obkecávat, já vám popřeju krásný klesání a uvidíme se zase někde dole. Tak zatím.
Tak jo, vítám vás tady dole, dáváme gear down, klapky 15, klapky 25, tak krásně to točíme na final, takže runway lights on, engine start na continue, klapky 30, speed breaky krásně na armed. Tak nastavíme tam finální rychlost, což máme těch 140 notů, takže chvilku teď ještě počkáme, tak a můžeme dát klapky full. Tak můžeme krásně vypnout autopilota, letadlo je v mých rukou, no a jdeme přistát. Touchdown, reverse. Tak, reverse pryč a my můžeme jet krásně tady z dráhy. Takže speed breaky teda nahoru, což teda máme, klapky taky. Tak vypneme runway lights, landing lights, zapneme taxi lights, zapneme i APUčko, vypneme engine start, vypneme i logo light, no a to je zatím vše. Flight director taky vypneme. Tak, tak to bychom to krásně mohli zaparkovat, krásný parking, parking brake set. APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme a engine 2 a 1 vypneme. A krásně dostaneme taneček v podobě Gangnam Style. Takže dáme chocks, dáme tu i GPU a requestneme deboarding. Tak GPU zapneme, vypneme APU, vypneme anti-collision, wing light, zapneme position, vypneme všechny fuel pumpy, yaw damper vypneme, window heaty, probe heaty, peky vypneme, hydrauliky vypneme, seatbelt signs taky, no a ARSka taky vypneme. Tak jo, vítejte ve slunečné Antálii. Počasí tady se nemůže absolutně srovnat s počasím v Košicích, ale to už tak bývá, někdy je prostě hezky, někde ne. Každopádně takovýhle approach jsme krásně měli, viděli jsme krásně hory, byla to veliká paráda, no a landing dneska minus 153, což si myslím, že je takhle po dlouhý době dobrý. Dlouho jsem toho nepřistával, hlavně s Boeingama, já jsem tady měl spíš lety s Airbusama a s Boeingama jsem tady dlouho nelítal, takže si myslím, že to je nějak dobrý aspoň, lepší než tam třeba mít minus 400, 300 a takovýhle, tak si myslím, že to aspoň ujde. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A tak bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.